Hezký den, tady Libor Balák a vítejte u dalšího natáčení na kanálu Libor Balák. A jsme tady z toho důvodu, že já se kontroluji, jestli se všechno nahrává, vypadá, že se nahrává i zvuk, tak je to všechno v pořádku, já tady můžu být milý, usměvavý a tvářit se velmi pozitivně, kdybych jenom nebyl tak strašně nachlazený. Takže ano, mám tady nachystaný... Pardon. To jenom ukazuju, že všechno tady v pohotovosti, abych na vás náhodou neprsk. Volala před chvilkou paní doktorka Niveltová, že je jistá určitá nepřesnost zásadního charakteru se objevila v tom mém povídání právě o vzniku a fungování té tkáně svalové, speciálně u těch savců, která je bohatá na ty vlásečnice. A my jsme se bavili o tom, že ty buňky krevní nemají jádro a proto jsou v podstatě ty buňky té krve jako takový chobotničky, přímo ty červené krvinky jsou jako ty chobotničky, které prolezou kde jakou škvírou a proto jsou schopni obhospodařovat i ty četné vlásečnice v těch svalech, co mají savci. Za prvé, za druhé, za třetí. Takže oni, když nemají to jádro, tady ty chobotničky naše, jo, takové, vypadá to jak měňavka, nějaký takový patvar, tak vůbec nevadí, protože oni vlastně vznikají tím způsobem, že se odlepují, takhle se odlepují a dostávají se do toho krevního řečiště z míst, kde vznikají, a to se děje v kostní dřeni. A hodně nám to připomíná nic jiného, než stejnou podobnou strukturu polypů, z kterých se nám tady takové šufánky odlepují, otáčí se a v moři je známe jako medúzy. Takže jenom taková paralela velice zajímavá, aby jsme věděli, že nevadí vlastně těm buňkám krevním. Co tahají ten kyslík, červené krevní buňky, červené krvinky, tak že nemají jádro, protože oni ten genetický materiál nepotřebují dál, aby se dělili, množili a podobně, protože oni jsou prostě určeni jenom na práci a běží potom ven do světa a tak dál a tak dál. To je, přátelé, v podstatě všechno, protože je to zajímavé a důležité, abychom si uvědomili, že kde se nám vezmou vlastně ty červené krvinky v té krvi těch zvířat, savců, kam patříme i my, a že to je podobný proces, jako běží v rozmnožování medúz,
Ale tady se hraje pořád s tím genetickým materiálem a tady ne, proto se mohou ty krvinky množit jenom tímto způsobem. Pak jsme si povídali s paní doktorkou ještě o něčem zajímavém, což byly posuny, kdy se nám množí sami o sobě buňky, kdy se nám nemnoží a jakou to má souvislost se stárnutím a podobně, ale na to se podíváme zase někdy jindy. A tohle, to je úplně všechno, přátelé. A mějte se nádherně. Hezký den. Thank you.